No, slavit se samozřejmě nebude jenom Šumperku, ale také tady u nás v olympijském studiu. Aleš Valenta, vlastně jako, já to pomalu budu při tom svém povídání otvírat, vlastně jako teprve druhý Čech v historii získal zlatou olympijskou medaili v lyžování jako individualita. Po Jiřím Raškovi tedy druhé zlato. Kamile, vy jste to trefil docela tím, že jste před chvílí říkal, že to je jako kdyby český národní tým fotbalový vyhrál fotbalové mistrovství světa ve Wembley, protože Aleš pokořil všechny Američany v jejich národním sportu. Takže ve sportu, který vznikl v Americe na olympiádě ve Spojených státech, a Aleš jim tam vypálil rybník, takže ale já věřím tomu, ty vztahy, jaký tam panují, Aleš se určitě on taky bude mockrát zmiňovat. Já myslím, že i ty Američani, ty závodníci mu to přejí, protože... Tak, teď to snad bouchne v pořádku. No. Tak, povedlo se. Já myslím, že určitě bychom se měli zmínit i o tom, samozřejmě teď jsem nezdvořila na první sobě, takže to předám tady Zuzce. Měli bychom se určitě zmínit i o tom, jak Aleš pracuje s mládeží u nás, protože on se o mládež stará, schání nové talenty, dokonce má svoji skupinu a snaží se hledat nové adepty tohle sportu. Tak Aleš tím, jak ve světě trénuje, vidí, jak se věnují jinde mládeži, co pro to dělají, tak pochopil, že bez dobrého letního tréninkového areálu není možné u nás nikoho dalšího vychovat. On sám, jak jsem se zmínil o tom, že je to profesionál, který pochopil už dávno, co potřebuje, tak si dokázal zhánět finanční prostředky sám. Jezdil trénovat do Vídně, kde je velice dobrý akrobatický areál pro trénink, pro skoky do vody. Tahal sebou, zmiňovali jsme se v sobotu, Báru Karasovou, naši juniorskou stříbrnou medailistku z loňského mistrovství světa juniorů, která je, myslím si, že jenom díky zranění není na olympiádě, protože ta na to podle mě má. A hlavně ve Štítech, nedaleko Šumperka, založili Akrobat Park, vybudovali společně s městem Štíty, vybudovali akrobatický areál, už je téměř hotový a letos už tam bude trénovat. Chtěl by do budoucna vybudovat nějaký tým. Dnes zrovna přišla oficiální žádost šumperského oddílu na svaz lyžařů o zřízení, možnosti zřízení tréninku, dalšího tréninkového centra při ski klubu Šumperk. A to všecko zaštiťuje Aleš svým jménem a je mu jasný, že z té slávy, z té jeho slávy, nechce ji nebo nevyužije jenom 100% pro sebe. Celé chtít, akrobatické lyžování bude chtít, určitě aby, hodně nahoru. Aby díky tyho slávě měli z toho i něco dalšího i statní. Květa se Zuzkou byly trochu smutné, jako my všichni, z toho v uvozovkách neúspěchu, protože samozřejmě to nebylo jenom jí samotnou z neúspěchu Kateřiny Neumannové. Ale určitě to je taková malá satisfakce, ne, na vaši duši, když Aleš Valenta dokázal vybojovat olympijské zlato. No tak pokud mohu odpovídat první, tak já bych řekla, že jsme tady zažili dva takové protipóly, výbuch takového obrovského štěstí a zase naopak ten smutek, který si myslím, že nás bude asi provázet dlouho. Velký smutek asi zažil Erik Bergust, kterému jsme samozřejmě nepřáli to, co se mu stalo. Určitě si zasloužil jednu z medailí. Myslíte si, Kamile, že to bylo hodně v jeho případě i nervozitou před tím posledním skokem? Asi jo. Několikrát jsme to za ty dva dny zmínili, že Erik vyhrál za poslední 4 roky úplně všechno, kromě, zase jsme zmínili moc krát, téměř neregulárního mistrovství světa. Takže že byl takový výbuch, že by udělal nějaký, ne, že bych mu to přáli, že tu druhou medaili bych mu přál. Ale křičeli jsme hodně při tom jeho pádu, to musím říct vedle. To stříbro jsem mu přál všema 10 Erikovi, ale to, že by udělal nějaké chybičky, to jsem přál si z celého srdce, ale rozhodně jsme si nepřáli, aby udělal takovou chybu a to bylo jedině těma nervama. Já myslím, že v závěru toho našeho krásného povídání o zlaté olympijské medaili bychom se ještě jednou mohli podívat na to trojné salto z 5 vruty Aleše Valenty. Doufejme, že ho pan režisér František Karvánek má připraveno. Je to tady. Tak Kamile, ještě jednou váš pohled na tenhle nádherný skok. Já bych k tomu neměl co vytknout. První salto 2 vruty, Aleš, jak se říká, separace končí hlavou nahoru, nohama dolů, lyže ze svahu. Teď druhý salto po 2 vrutech, to samé. Možná trošičku, už bylo to ty lyže trošku nahoru přetočený, ale to na to, jak je to obtížný skok a snad v reálu po 5. vůbec skočený ve skutečnosti, tak tam řekněte, jak je to možné, že
člověk z tak malé země, jako určitě naše Česká republika proti třeba Spojeným státům americkým je, se to dokázal naučit a Američané, pro které je akrobatické lyžování národním sportem, si to netroufili a neskoušeli skákat trojné salto z pěti vruty? Já si myslím, já bych řekl, odpověděl dvakrát, bych to rozdělil na dvě části. Jednak si myslím, že ty Američani ani nečekali, že by někdo s tím mohl přijít, mluvil Aleš o tom, že Bergus to zkoušel, ale asi neměl tu píli, tu vytrvalost a asi nečekal, že s tím, nebo považoval se podle mě možná za to nejlepší. On byl taky dlouhý roky nejlepší, tak jestli trošku usnul na vavřínech, když on jako nejlepší to nedokázal, tak to možná podcenil. A pak bych tady vůbec nepletl jako s malé země, česká země, protože Aleš je, to je jeho a znovu jenom jeho výsledek, jeho zásluha. Aleš si to zasloužil naprosto sám, šel zatím sám, neprošel nějakým, že bychom měli tady nějaký tréninkový centra na tenhle sport, to teprve doufáme, že díky Alešovi vznikne. Ale je to Čech, ale zasloužil si to od A do Z sám pomocí několika málo lidí, který kolem sebe měl, ať už já tady nechci nikoho jmenovat, protože bych asi, na koho bych zapomněl, tomu bych ukřivdil, Aleš si sám ty lidi ocení a vyjmenuje. A teďka bych jenom řekl, Aleš propaguje, co se dá, to českého, vidíme lyže české. Já myslím, že to svědčí o jeho povaze a je to jeho značně je to jeho, zlatá medaile olympijská Aleše Valenty, ale my můžeme být rádi, že pochází právě od nás, jak jsem říkal, z malé země uprostřed Evropy. To můžeme být rádi, to si myslím, že mi nemůžete odepřít. Kamile, tak já myslím, i vy, dámy, myslím, že teď je ta pravá chvíle na to, abychom si připili, abychom oslavili zlato Aleše Valenty, abychom oslavili jeho samotného. Jestli můžu ještě před tím příběhem takovou kuriozitku, když mě dneska taky spousta kamarádů přáli nám úspěch, tak jsem dostal mail od jednoho kamaráda, který přál Alešovi jako přeze mě a přál to tím způsobem, že mi závidí, že si dneska zadarmo zapařím. Tím narážel, že se při medaily v olympijském studiu, takže taky taková kuriozita. Takže gratulujeme. Gratulace vám, Alešovi. Takže gratulace Alešovi. Alešovi především. Takže na zdraví. Je to příjemné před tolika televizními diváky si napít. Tak já myslím, že bychom, nebo že jsme udělali teď právě nádhernou tečku za tím vším, co nás potkalo před několika okamžiky. Takže ještě jednou gratulace Alešovi Valentovi. Doufejme, že to nebyl jeho poslední velký úspěch, protože alespoň doufejme. Nevím, jestli máte nějaké nové informace, ale snad neskončí tohle zlatou olympijskou medaili ve své sportovní kariéře, i když by mohl. Získal to nejvíc, co může. Nechme se překvapit, Aleš, nemluvme za něj. Já myslím, on nám to konec konců řekne. On nám to řekne za chvíli a až se mu to rozleží v hlavě. A já myslím, my jsme neskončili jako český freestyle, chtěli bychom pokračovat v dalších věcech. Dělali jsme tady evropské poháry, dotáhli jsme se mistrovství světa juniorů, chtěli bychom sem dotáhnout světový pohár, Špindlu by asi slušel světový pohár v akrobatickém lyžování, Aleš by si to asi taky přál, takže já myslím, že Aleš rozhodně neřekl poslední slovo ani sportovně, ani funkcionářsky, takže... No tak ještě přeci jen trochu času máme, protože my právě teď členové našeho olympijského štábu za kamerou hlásají, že ještě asi tak za 3-4 minutky by mohl Aleš Valenta už být u mikrofonu Petra Svěceného, tak to si myslím, že stojí za to si počkat. Takže co se dá ještě k tomu říct? Možná bychom si mohli popovídat o tom, jestli u nás rostou nějaké adepty, nějací adeptové, ježišmaré, já už neumím česky, prostě nějaké nové talenty po Alešovi Valentovi, jestli pak, že by se rozhodl třeba ukončit kariéru, jestli by třeba vyrostl někdo nový. Já bych byl trošku rád, ono to teď zaniklo tím. Tak teď jsme slyšeli přímo po povel našeho režiséra. Petr Svěcený už je s Alešem Valentou připraven, takže mu dejme slovo. Mám tady Aleše Valentu, jen tak mimochodem olympijského vítěze na 19. zimních hrách. Aleši, blahopřeji za všechny fanoušky v České republice. Děkuji moc. Ty a Jiří Raška v historii, jediní olympijští vítězové na lyžích, uvědomuješ si to? Já si zatím ani pořádně neuvědomuji tu váhu podle mě toho vítězství, já si myslím, že to za chvilku tebe přijde, až si někde sednu a budu přemýšlet, ale určitě já jsem vždycky myslel, že je víc těch vítězů. Ještě Ondřej Nepela a hokejisté, ale to bylo vlastně na bruslích. Mimochodem, před závodem, kdyby ti někdo dal vybrat 5 vrutů úspěšně skočených, anebo olympijské zlato, co by si bral víc?
asi pořád těch pět vrtů. Přece jenom ten pocit do mě pořád převáží, jako olympijské vítězství je super, vždycky to přichází podle mě s tím úspěchem toho samotného skoku, takže já bych určitě šál zas po tom skoku, což by asi znamenalo za to. Když jsi doskočil pět vrtů ve druhém kole, říkal jsi, teď už mě nikdo nemůže dohnat, a nebo jsi třeba říkal, nahoře ještě jsou vlastně tři další nebo čtyři další a já nemusím mít vůbec medaily? Já jsem si myslel, že jakmile jsem přistál a viděl jsem ty body, tak už jsem tak nějak počítal s tím, že bych nějakou medaili mohl mít a už mě to bylo víceméně jedno, jestli budu první nebo třetí. Ale myslel jsem, že Erik Burgus se mu podaří trošku víc ten skok a že mě trochu více ohrozí a protože ten je v podstatě schopen skočit tak vysoko, aby ty body dostal. Kdy definitivně ses rozhodl, že to skočíš? Bylo to jasné už před závodem vzhledem k tomu, že tady byly dnes ideální podmínky, anebo si ještě kalkuloval, jak dopadne první kolo? Ne, bylo to víceméně hnedka před závodem, respektive před tréninkem, takže a já jsem v tréninku skočil ten skok taky a ustál jsem ho, takže teď mám tři úspěšné ustání za sebou, takže dobře, ale určitě to rozhodnutí bylo na začátku hnedka. V kvalifikaci trošku zlobil nájezd, rychlost na nájezdu, tam se dělaly louže, protože sníh tál. Dnes to bylo i v tréninku v pořádku? Dneska bylo v pořádku, dneska ta teplota byla mnohem nižší, ale zase se nám nepodařilo perfektně namazat, takže jsem musel dělat několik těch spíčeků, ale nakonec to vyšlo. I když je pravda, že v obou skocích jsem byl pomalejší, než jsem chtěl. Nepočítal jsi s tím, že třeba za těch pět vrutů dostaneš vyšší známku, než si nakonec v tom součtu dostal? Bylo to přece jenom 130 bodů, s tím koeficientem to mohlo být víc? Mohlo to být víc, ale je pravda, že já jsem ten skok nebyl zdaleka perfektní. Já jsem prostě musel potom v tom double full, který vlastně přišel uprostřed, tak jsem musel hodně přetočit hlavu a myslím si, že rozhodčí rozhodovali dobře. Já se ještě budu muset samozřejmě podívat na ty body pěkně na papíře v klidu, ale myslím si, že rozhodli dobře. Co ti říkali soupeři, třeba ještě během závodu, anebo těsně po závodu? Tak samozřejmě všichni gratulovali a všichni říkali, že to je perfektní, protože přece jenom skočit pět vrutů, že zatím to skáču jenom já. Prostě pro ně všechny to je obrovské překvapení. My jsme měli i já slzy štěstí v očích a u tebe nic, s tebou to opravdu nic nedělá. Říkám, já si pořád neuvědomuji vlastně podle mě tu váhu, já si myslím, že to dobře přijde za chvíli a až budu někde sám, tak se rozbrečím jak malé dítě. Myslíš si, že tě to nějakým způsobem změní? Přeci jenom já teď zmíním trošku i negativní stránky takového úspěchu, že se na tebe najednou začne nabalovat spousta lidí, kteří se začnou tvářit jako největší kamarádi, ale kteří před rokem třeba tě vůbec ještě neznali nebo tě odepisovali. Počítáš s tím? Tak než bych s tím počítal, já prostě myslím, že tohle je normální prostě životní věc a to se prostě stává komukoliv, že kdo je něčím úspěšný, takže já to prostě beru jako normální věc a budu se snažit toho spíš vyvarovat, že jo, než tyhle lidi potkávat. Já jsem v průběhu přímého přenosu zmiňoval Šumperk, který snad do jednoho obyvatele na to koukal, takže můžeš pozdravit své rodáky. Tak já vás všichni zdravím, Šumperku, a doufám, že se vám to líbilo. Mimochodem olympijské zlato, to je asi to nejvíc, co může sportovec dosáhnout, takže bude motivace na ty další závody příští rok tady zase mistrovství světa a tak dále. Určitě motivace podle mě vždycky je u mě a až nebude, tak asi skončím v té chvíli, ale pro mě není ta motivace sbírat medaile, já nejsem sbírat ten medaily, já jsem prostě člověk, který se snaží závodit dobře a skákat dobře a to se budu snažit pořád. V únoru před pár dny ti bylo 29, dokdy se dá na té vrcholné úrovni skákat? Bylo to vypočítané a vymyšlené, takže skutečně ten vrchol přijde tady v Salt Lake City, že třeba v Turíně, já nevím, už přes tu 30, přeci jenom se s tím nedá tolik počítat? Jestli pamatuješ na Gáno, tak jsem se s ním o tom nemluvil 29, že to bude takový můj vrchol nebo normální vrchol, ten věkový, ale to je prostě strašně individuální, někomu se daří až prostě do 32, třeba Erik Burgus to má 32, takže si myslím, že určitě se dá jít prostě dál, ale já nechci předbíhat, prostě 4 roky je prostě daleká doba a uvidíme, jak se budu cítit třeba příští rok. Ty jsi letos hodně vylepšil spolupráci s Eurotýmem, máš více trenérů, dá se v tomhle směru ještě nějakým způsobem pracovat? Myslím si, že ten Eurotým, který jsme vlastně udělali, tak to je perfektní věc, prostě to nemohlo být nic lepšího. Díky patří samozřejmě trenérům Pavlovi Landovi, Míšovi Rotovi a Frankovi Berům a prostě ten tým pracoval perfektně a myslím si, že to není jenom moje práce, prostě to, že jsem dneska byl na medaili, ale to, že celý tým. Poslední věc, jak budou probíhat závěrečné dny olympijských her v tvém případě? Tak nevím, tak asi dneska půjdu se někam oslavit něco a potom nevím, potom budu asi relaxovat jenom. Tak ať se i tahle část olympijských her povede, Aleši, ještě jednou blahopřejeme. Díky za to, co jsi předvedl, díky za všechny diváky a vracím spolu slovo zpátky do Prahy. My děkujeme za slovo, tak já myslím, že k tomuhle už se nedá nic moc dodat. Kamil Opletal spěchá na tu, jak říkal, pařbu do restaurace. No a my tady s Květou Jerejovou, Peckovou a Zuzanou Kocumovou samozřejmě zůstaneme, protože nás čeká další běžecký program ve sprintu, takže Kamile, díky za návštěvu. Taky děkuju. Pořádně se ještě napij, máš proč. A měj se hezky.
Tak jo, no, mějte se, nazdar. Nashledanou. No a my samozřejmě pokračujeme v našem povídání a také koukání na běžecký sprint. Dejme nejdříve prostor tomu zkrácenému záznamu běhu Martina Koukala ve čtvrtfinále běžeckého sprintu na 1500 metrů a poté se plynule prolneme do přímého přenosu souboju o medaile.